No, ale dneska my jsme si říkali, protože já o tom furt nějak od tebe slyším a chtěl bych se na to vyptat pořádně, že ty jsi byl na nějakým, já vlastně o tom vůbec nic nevím, srazu stařešinů. A mě vlastně téma, nebo vlastně představa toho, že jsou tady nějaký starý lidi, logicky mnohem moudřejší než my, který jsou i nějak propojení a nějak se jako angažují, tak mě tohle přijde obrovsky přitažlivý a důležitý. Takže tohle bych chtěl dneska probrat, kdybychom mohli. No, Tak dobře. kde ty jsi to byl? Co to je za organizaci? Pojď nějak Nedáme vlastně nějaký nejdi. začátek, aby byla klapka. Jestli už třeba nebyl. Začátek už jede. Tak to Víš, zkus. když bychom zkusili vlastně si jen tak jako povídat, tak mě to začalo vlastně tím, vlastně mě rozesmál ten obraz toho, vlastně máme teďka hoďku na to, aby jsme si něco řekli, versus ta vlastně lidská přirozenost, kdy těch témat je tolik a vlastně tečou jako řeka, oni někdy přitečou, někdy ne, že jo? Takže ty vlastně v tu hodinu něco prostě přijde, něco nepřijde a pak se můžeš těšit třeba zase jako na měsíc, je to takový vlastně, jako není to úplně ono. No nic. Takže klidně tohle můžeme ustřihnout, nebo to můžeme nechat a pojďme, buď to teda nějak uveď, anebo prostě pojďme klidně pokračovat, to je úplně jedno, mně se takhle líbí. Mně taky, jen taky, já mám takovýhle rozhovory rád. Setkání stařešinů je taková zajímavá věc, která mi přišla do života. Přišla do života na přelomu roku 2016-17. Můj kamarád Ivo Musil pořádal Potní chyši pravidelně na Silvestra a vždycky zval. A já jsem to nikdy neslyšel a tentokrát jsme to se ženou uslyšeli, jeli jsme tam. A můžu ti skákat zase no, jasně, jenom skákej. Jako na vyjasnění Potní chýše si dovedu představit, že možná ne úplně každý ví, co to je, to jenom krátce. Je to taková, řeknu, indiánská sauna. Domeček udělaný z prutů, jakoby iglu, pokrytý plachtama. V ohni se rozehřejou obrovský kameny, které dávají velký teplo do ruda, ty se postupně vnášejí dovnitř. A vevnitř se potí, tak jako v sauně, a navíc je tam nějaké modlitby, prošení, léčení. Je to takový rituál vzájemný očisty a léčení. Technika sebe rozvojová, dalo by se říct možná? Nebo... Ne, je to technika domorodých národů, včetně tady, jak čistit sami sebe a svoji duši. Skvělý, děkuji, rozumím. Dobře. Měli jsme to tady, mají to Rusové, mají ruskou bani, Turci mají svý turecký lázně, Evenkové to dělají všichni to. A ta tradice, ve které my to děláme, tak pochází od indiánů z Plání, ale není podstatný, v jaký tradici to je. Je to prostě skrze velký teplo, tmu, vlhko a modlitbu a nějakou prací s energií dochází k očištění těla i duše. Děkuju, děkuju, rozumím. Dobře. Takže byla od kamaráda, to, který tohle to pořádal, se to svěděl. To bylo to, tak jsem tam, jak jsme tam přijeli se ženou. A on to dal tak jako, že téma je vize na rok 2017. Já jsem, tam mi nic nepřišlo, ale celý se to pořádalo v areálu lesní školky a tam měli takovou tu bedínku s knížkama. Vem si a vyměň. Tak jsem tak prohlížel, mě tyhle ty bedínky zajímají, co tam bývá, a tam byla taková oranžová. To mě zaujala, tak jsem ji vytáhl. Bylo na ní napsáno Tecumseh. Vůbec jsem nevěděl, co to je. Tak jsem tu knížku otevřel, zjistil jsem, že to je třetí díl ze čtyř a že to je povídání o indiánu Tecumsechovi. Tecumseh je z nějakého pohledu možná největší indiánská postava vůbec. Je z nějakých těch kmenů kolem Velkých jezer. Žil kolem roku 1800. Za ten život toho stihl strašně moc, ale tahle ta knížka jedna je o tom, jak vlastně během jednoho roku objel, protože jeho brácha, který byl takovej samozvaný šaman, částečně si na to hrál a částečně byl, tak přišel s vizí vytvořit místo, kde se budou střetávat stařešinové a zástupci všech těch kmenů amerických. A bude to takový jako místo, kde bude jakoby spirituální a současně mocenský střet. Trošku jako protiváha Unii 13 států bílých, který už v té době vznikaly. A tak ten Tecumseh během roku objel celou Severní Ameriku. Moc si to neumím představit, jak to dělal, když měl k dispozici nohy, koně a kánoje.
ale objel celou Severní Ameriku a pozval... Někdy kolem toho roku 1800. Kolem roku 1800. A pozval vlastně zástupce všech velkých národů, těch severoamerických, a vytvořili opravdu místo, které nazvali Otevřený dveře. A v těch otevřených dveřích se navzájem učili, předávali moudrost, ale i bojové techniky, bojové praktiky, způsoby obdělávání půdy, jak, co jak pěstujou. Prostě takový jako celkový přenášení moudrosti a vytváření společné unie. Hořeli tam poradní ohně těch jednotlivých národů a jeden společný velký poradní. A tohle, když jsem četl, tak najednou jako na mě vylezla jako z toho... A to bylo popsané v té knížce Oranžový. Jo. Tenhle ten díl pojednává o tomhletom. Potom ten další pojednává o tom, jak bojovali s Američanama a on nakonec se dal na stranu Angličanů a je to vlastně dodneska asi jediný domorodý Indián, který dosáhl generálské hodnosti v armádě bílejch. A to je ten Tecumseh. Tecumseha teda, ten, nebo? Tak se ta knižka jmenuje, napsal to nějaký Němec. Aha. To je jméno toho Indiána, Tecumseh. A tak ten Indián Tecumseh vlastně vytvořil tohleto místo. A na mě z toho vylezlo tady tohleto vlastně jakoby vize, vytvořit něco takového tady u nás. Jakýsi otevřený dveře. Jasně. A vzpomněl jsem si, že na mém webu, od začátku, co ho mám, když jsem hledal šablonu, v jaký to má být udělaný, tak nahoře mám otevřený dveře, které tak jako vedou někam k oblakům. A jo, tam něco takového je. No, takže jako otevřený dveře. Aha, otevřený dveře, super. A tak jsem měl vizi a nic se nedělo. A v létě jsem vedl rituál hledání vize a vždycky na konci vlastně sdílíme ty vize, jak to přichází. Zase rituál hledání vize, něco inspirovaný Indiánama, nechci to zpisovat podrobně. Na konci má člověk dostat vizi. To jakoby takovou tu velkou vizi, co v životě potřebuje nebo chce dělat. A je nějaký obraz takový. A tak jsme tam jako na konci sdíleli ty vize, tak já jsem sdílel to, co já jsem měl ze svého hledání vize a na konci jsem přidal tenhle ten kousek. Vytvořit ty otevřené dveře, kde se budou střetávat stařešinové z celé planety. A jedna z těch děvčat, který tam byly jako účastnice, říká, to je zajímavý, stejnou vizi má Charlotte. Kdo je Charlotte? Charlotte je mexický šaman, strážce moudrosti, mistr astéckého tance, který žije tak napůl tady a napůl v Mexiku. Má tady v Čechách partnerku, teď už tady má i dítě. A tak jako nás propojila, my jsme se setkali, řekli jsme si ty vize, teď jsme si jako jo, to je pěkný, a on říkal, no, ale teď by to chtěl něco praktického udělat. Co praktického bychom tak mohli udělat? A já jsem... Dva dny předtím jsem měl na poutě paní. Jak dělám ty doprovázené poutě, chodím s lidma po lese, povídám si o jejich životě, tak jsem šel s paní. Předtím jsem několikrát byl s jejím mužem, pak jsem šel s ní. A něco jsme řešili a ona na konci měla velkou potřebu mi předvíst svý pozemky, který zdědila po předcích, ale z obou stran, že jsou to opravdu jako rodový, jak ze strany maminky, tak ze strany táty. Tak mi dovedla až na ty pozemky, jsme chodili po těch pozemcích a on říká, cítím, že jsou na nějaký rituály. Jo, no proč ne? Může být. A pak v jednu chvíli na jednom tom pozemku stříkala voda ze země jako gejzír. Nikdy předtím jsem nic takového neviděl. Když si představíš gejzír v Ženevě, tak něco menšího, takhle vysoký, stříkalo z louky. Co jo? No. Tak jsem u toho tak, jsem na to tak koukal, říkal, ty, co to je? A najednou mi došlo, že to se mnou nějak mluví, že to něco dělá. A zjistil jsem, že nejsem na obyčejný pouti, tak jak jich mám plno, že tohle je nějak jinak. Že to předtím byla pouť, ale teď najednou, ještě když mi přivedla na ten první pozemek, tak jo, proč byste nemohla dělat pouť jako rituál, jasně, můžeš. Ale najednou ta voda jako říkala, tohle je nějak jinak. No a pak teda ten Charlotte říká, tak jako, tak co prakticky ho uděláme? No, tak já jsem potkal takovou paní, ta má takový pozemky, přišla takhle synchronicitně, tak se tam třeba zajedem podívat, ne? A uvidíme. Tak jsme se nás setkalo 8, takhle vlastně jako synchronicitou. Přijeli jsme na ten pozemek, ty pozemky, začali jsme na tom, který ta paní vnímá jako ten hlavní, ten spirit, ten jako nejposvátnější, jako je palouk v lese. A teď tam přicházíme a teď bylo nás 3 muži a 5 žen. 200 žen, jedna říká, je to místo, já znám. Když chodím do krajiny svého srdce v takové té vizualizační meditaci, tak chodím sem. A druhá říká, já to místo taky znám, to jsem viděla ve snu. A co to bylo? Tady se budou rodit
Palouk? Ne, Palouk myslím, že kamarádi. Co to bylo za lidi? No, byla to ta paní, co jí patří ten pozemek, její kamarádka, Šolot, jeho partnerka. Já, se mnou byla Lucka, která se mnou dělala spousta věcí, a Jana, která nás propojila, a její manžel. Rozumím. Takže vlastně jako takhle synchronicitou se lidi. A ta druhá říká, to jsem viděla ve snu, tady se budou rodit děti. Tak zajímavý, vejdeme na pozemek a Šolot začal dělat ceremonii. Teď jsme z toho byli všichni takový, jako, protože na to nejsme úplně zvyklí. Dělá to jinak, než se tady běžně dělají nějaký, já když jsem, hodně jsem, mám tu buddhistickou tradici nebo tu křesťanskou, tam prostě se ty věci dělají jinak, teď tady najednou začal s nějakýma věcma, které pro mě byly v tu chvíli jako hodně, hodně divný. Tak udělal ceremonii a na konci té ceremonie říká, někdy kolem roku 2005 stařešina Kenko v Peru měl vizi spolu s dalším stařešinou Vidalem, že je potřeba svolat spirituální, čeština má to slovo stařešina, ale ono je takový, jako ve španělštině říkají jako abuelos, dědečky. Stařešiny, ale my to zatím spíš, nějak proto nemáme to správné slovo, Angličané mají elders. To mi zní vlastně jako nejlíp. Svolat ty jako moudrý velký elders domorodých kmenů, národů Kondora, to je Latinská Amerika, a národů Orla, Sever Ameriky. A podle starých proroctví, když se sejdou a začnou spolupracovat národy Kondora a Orla, tak dojde k té velké proměně na Zemi. A šestý slunce a už asi někde zaslech. A tak začali každý rok na naši podzimní rovnodennost, pro severní polokouli podzimní, začali dělat setkání. První bylo v Peru a postupně takhle jako kolovalo po těch jednotlivých zemích. A mají takovou hůl, kterou vždycky jako vlastně ten Kenko udělí nějakému dalšímu pořadateli, a takhle se to předává. A vědí, že to mají do Evropy. A jsou to, je to mužská věc? Ne. Jsou tam ženy? Abuelos i abuelos. Já si vybavuju pár let naspátek, tady byly nějaké babičky. 13 babiček, jo. To je něco velmi podobného. Ale to je jiná je to, společenství. Je to jiný. Ty babičky svolala Joty. To je taková... Ale je to taky útky. Domorodý společenství taky, starých, moudrých taky, lidí. Taky, jo? Ale žen. Tohle to jsou muži i ženy. Muži i ženy. A vědí, že to má přijít do Evropy. A vědí, že ten příchod do Evropy to nějakým způsobem posune jako na novou úroveň. Už to jednou v Evropě bylo, někde u Barcelony, ale to vnímali, že ještě nebylo to ono, že má přijít jako a takhle to říkal ten Šolot. A říkal, že a hledáme to místo. A pak říkal, právě jsme ho našli. Půjdete do toho se mnou? Teď jsme na něj tak koukali, jako co do jakého, jako, co to po nás chce. A nakonec jsme řekli, jo, sí. A takhle to vzniklo. A tak vznikla vlastně parta lidí, kteří se takhle setkali synchronicitou na pozemcích u té Gábiny. Ty pozemky jsou pod hradem Lichnice. Lichnice je v Železných horách. Když se koukáš od Čáslavy, tak Železní hory dělají takový jako hřeben a v jednu chvíli je tam takový jako snížení, malý kopeček a na tom je zřícení na hradu. A to Lichnice je z původně německého Lichtenberg. Je to jako hora světla, nebo hrad světla. Karel IV. Se v něm nějak angažoval. A je to velmi zvláštní místo, který opravdu jako takový ty lidi, kteří rozumějí energiím země a vnímají tyhle ty věci, tak říkají, že to je jedno z nejsilnějších energetických míst tady u nás. Tak takhle náhodně přišlo. Vůbec já jsem o Lichnici jsem netušil, dokud jsem ani nepřišel. Já jsem to taky nikdy neslyšel. 2017 jsme 2017. Dobře. Takže takhle to začalo. Jo. Takhle jsme se setkali, pak jsme hledali jméno a tak. Konec přišlo jméno Alope přes nějaké obtíže. A začali jsme ten program, že jsme začali volat ty stařešiny. A první tady byly Májové, přijeli. Tyhle ty pan americký teda. Ano, přijeli dva kamarádi toho Šolotla, zhruba z 70 let, muž jako manžele. Vlastně jakoby majský kněží, kteří přenášejí tu majskou tradici starou několik tisíc let, kterou se podařilo přes nějakou jako vlastně ilegalitu přetáhnout přes období 500 let, kdy tam vládli Španělé a katolíci. A dneska se znova vlastně jako tato tradice jako znova rozvíjí. Takže přijeli, aby tu tradici tady ukázali, aby udělali léčení, nějakou energetickou práci a nějaké přednášky.
Ale v té vizi je, že se budou potkávat. Tak jsme říkali, tyjo, to by tak chtělo, aby se tady objevil ještě někdo další. A říkali jsme si, no tak třeba indiáni Kogi by přijeli, protože to jsou pro nás takový jako symbol něčeho jako úplně neuchopitelného. Indiáni Kogi jsou z Kolumbie. Mm-hmm. Tam je taková hora, kousek od pobřeží u města Santa Marta. To pohoří se jmenuje Sierra Nevada. Sněžný pohoří a opravdu od oceánu to stoupá do 5600. Je to zřejmě nějaká velká sopka. Taková. A tam žijou čtyři kmeny, kterým se nějakým mě neznámým způsobem jak podařilo, že tam vlastně jako úplně nepronikli bílí zhruba do takového 1960-1970. Oni se jim podařilo udržet, že tam ty bílí moc nepronikli. A podařilo se jim udržet tu jejich původní spiritualitu, původní způsob života. Z našeho pohledu prvobytně pospolná společnost, z jejich pohledu nejrozvinutější společnost na světě. Sami sebe nazývají starší bratři, kteří tady dohlížejí na to, aby my mladší bratři jsme tu zemi úplně nezničili. Dělají to pomocí snění, o tom jsme si minule povídali, co to je snění, jak vysnívám tu krajinu, tak oni vysnívají zeměkouli. A někdy v roce 1999 poprvé pozvali filmaře z BBC, aby o nich natočili, protože měli vzkaz staršího bratra mladším bratrům. A ten vzkaz zní, žijete tak podivným způsobem, že my už naším sněním nejsme schopni tu planetu znova oživovat a už vznikají mrtvý místa. Zastavte, nebo ta planeta bude mrtvá. A pak byli někde v OSN a prostě je to takový trošku legendární mýtický kmen. Kogi. Oni jsou tam čtyři ty kmeny, ale ty Kogi jsou nejvíc mediálně známí. Tak jsme si říkali, kdyby tak jako přijel někdo z Kogi, to by bylo super. Ale vůbec jsme nevěděli, jak se na ně dostat, nic. A týden před začátkem jsme zjistili, že paní z Budějic, která má nadaci, jaguáří lidé, která už jako k ním jezdila, tak přivezla rodinu, jednoho, oni těm šamanům říkají mamo. Mě to mě strašně zaujalo, protože mamo, máma, v podstatě po celý zeměkouli je jedno jediné slovo, který vždycky znamená to též, máma. Neboli prs. Matka. A tady u nich mamo je šaman. Takže přijel mamo a oni vždycky jezdí jako s rodinou. Oni jsou hodně komunitně pospolitý rodinný, takže přijeli celá rodina. A celá rodina kolik? Přijel mamo, přijel jeho dcera s její muž, zeď a jedno malé dítě. Takže takhle čtyři přijeli. A najednou vlastně se stalo, tak jsme jim zavolali, oni s tím souhlasili a tak se stalo, že vlastně tři dny byl program, kdy dopoledne byly Májové a odpoledne Kogi. A přenášeli nějakou tu moudrost, dělali ceremonii, povídali. Ten mamo měl hodně zajímavý povídání, třeba oni jsou hodně spojení s vodou, tak měl povídání o české vodě. Že povídání v jakém jazyce? On mluvil tím jejich. Ten jeho zeď to tlumočil do španělštiny a tlumočnice tlumočila do češtiny. Takže velká ztráta v překladu. Ale, a byli jste, jak se to mám představit, byli jste venku. Na té zahradě? Byli jsme venku. Jaká louka? Tam, jako, napřed to bylo na úhradu Okoře, tam to bylo na takovém jako pozemku jednom soukromém a dva dny byli napřímo na tom hradu Lichnice. Přímo tam je Lichnice. Tam je takový jako prostor trojúhelníkový mezi věžema, já nevím, 100 metrů čtverečních, 200. Tak na tom prostoru se to odehrávalo. A mluvil to, co mě zavolalo o tý, že on vlastně se už tam odtud napojil na české řeky, na české vody. Že voda je pro ně zásadní element a oni s ním hodně komunikují, vlastně používají vodu jako orákulum, že přes do vody spustí slánku, tyčku s dírkama a podle toho, jak klesá, jaký posílá bublinky, tak podle toho vlastně čte zprávy. A tak takhle se napojil na českou vodu a uviděl, že tady máme matku řeku, která pramení, že jsou dvě jezera, kilometr od sebe, z nich z jednoho teče voda do Severního moře a z jednoho do Černého moře. A že ta, co teče do toho Severního moře, takže tam to je naše matka řek. Jsme říkali, tak to je divný, takhle žádná naše řeka nevypadá. Ale jsme hledali ty jezera a pak jsme si uvědomili Černotovo jezero na Šumavě. Ještě říkali, jsou to přírodní jezera, tak je u nás málo. Takže
Černý čertovo jezero, tam opravdu je evropský rozvodí. Že jsou kilometr od sebe, mezi nimi kopec a na tom kopci je evropský rozvodí. Na sever to teče do severního, nebo na severozápad do severního moře a tady to teče do Černého moře. Mm-hmm. A to, co naši předkové postupně nazvali Černý potok, Úhlava nebo která, že Berounka, Vltava, Labe, tak to je v jeho vnímání naše matka vod. Když jsem se tak jenom zhruba kouknul do mapy, tak možná je to nejdelší český tok. Takže takhle on, to mě zaujalo, že takhle na dálku vlastně viděl naši řeku jinak, než ji viděli naši předci, kteří dávali jména těm řekám. A co s tou informací si počít? Nic, jenom prostě mi přišla zajímavá. No to jo. Že bez toho, aniž by o nás cokoliv věděl, ani, nepracoval s mapama, nepracoval s obrázkama z družic, jenom se navnímal na české řeky, tak navnímal tohleto, jakože z jeho pohledu hlavní řeka. Takže velmi zajímavý pán s jako opravdu velkým spojením s tou přírodou a s tím světem kolem. Takže takhle to začalo. A my jsme vlastně postupně začali nějakým způsobem pracovat na tom, aby tady se to setkání se mohlo udít. Pak byly nějaké další kroky. A letos přišlo pozvání, dokonce jsem byl se u toho Abuela Kenka představit. S Šilotlem jsme jeli, že jako se představit, aby dali nám jako pořadatelství tady pro Čechy. Šilot pochopil, že jo, já jsem pochopil, no, uvidíme. Tak nakonec se ukázalo, že jsem asi rozuměl líp, přestože španělsky mluvím špatně. Já jsem pochopil, že napřed se setkáme v Teotihuacanu, v Mexiku, a pak se uvidí. A tak to nakonec taky tak dopadlo. On se to nějak zašmodrchalo, ten kruh, chvíli, takže se někde v Kanadě se to úplně jako ztratilo, ta hůl, tak pak měli nějakou záchranu expedici, aby tu hůl našli, tu pořadatelskou. Tohle bylo furt před covidem teda? Tohle už bylo těsně před covidem. A teď přišlo loni v létě, my v Alope děláme takový jako poutě za vodou, že vždycky, když je novoluní, tak jdeme k nějakému prameni a čistíme to kolem toho pramene a děláme nějaké modlitby pro vodu, nějaké dary a vkládáme krystaly. To je právě to, co nás naučil ten Mamo Kogi, že když chceš dosáhnout toho, aby byla dobrá krajina a v ní se dobře žilo, tak se vkládá vizualizace do krystalu, si přiložíš takhle krystal a představuješ si harmonickou krajinu, ve které chceš žít a představuješ si, jak se ti v ní dobře žije. Smyslem teda toho rituálu byla čistá krajiny, nějaká jako tak, snaha tak, přispět. Takže takhle jako my jako do těch pramenů řek jako vkládáme ty krystaly. Jak ukázal Emoto, že jo, tak voda má úžasnou schopnost jako paměti a schopnost vnímat vlastně jako tu energii kolem sebe. Takže, ale není to... Je to trochu EZO. No, nemyslím EZO, ale boj s větrnými mlýny trošku, když pomineme EZO, tak když si vemeš Bečvu a Turov a vlastně všechny ty jako tadyhle ten chemický průmysl nad Prahou. Tím spíš. No jasně, jo, asi jo. Tím spíš. Je to hezké. Není to o tom, že děláme něco, aby nás za to někdo pochválil, je to něco, prostě nám přišlo, že to přijde, je dobrý, tak to děláme. Občas to děláme veřejně, že pozvání, kdo chce, aby byl s náma, tak někdy nás je víc, někdy jedeme jenom my. A současně si u toho uděláme naše setkání, že si jako povídáme své věci. Takže takhle, a když jsme takhle jeli za jedním tím pramenem, byli jsme tady u Jílovýho, tam je Vlčí Rokle. To si nás nějak zavolalo a ukázalo se, že to je vlastně jako krásná krajina. Tam je takový obrovský kameny, který dělají takovou jako kamenný moře. Obrovský kameny žulový, několik metrů v průměru, pod nima potýká potůček. A dole pod tím ale jsou pozůstatky starého lomu. Takže je ta krajina vlastně jako člověkem zničená pod tím. Ale ten lom už úplně nefunguje, takže už ta příroda už to znova zase jako kolonizuje. Už jako zase je to, a ta voda už je třeba krásně čistá už zase. Ale protéká vlastně něčím, co člověk udělal. A tady Šolot vytáhl takhle papír a tam bylo pozvání, že bude kruh stařešinů tady tohletoho, co svolal ten Abuelo Kenko, ten světek nádorů Orla a Kondora, otevřený celý planetě, takže bude v Teotihuacanu v Mexiku. A s tím, že kdokoliv tam může přijet, že tam může buď přijet jako stařešina, že napíše jako za jakou komunitu tam jede jako stařešina a co nabízí jako ceremonii nebo rituál, jako, že se tam může předvíst,
nebo může jít jako zástupce nějakého místa, a nebo může jít jako poutník, který se tam jede podívat a učit se. A tohle tak, byl teda loďský, to znamená 2021. 2021. Takže takhle přišlo pozvání do Teotihuacánu. My jsme to rozeslali, jako kdo chtěl. Mně se tam v začátku moc nechtělo, protože jednak se nepovažuji za stařešinu, jednak... No ale poutník, který se učí, ne? A v covidu a tak, takže se jako moc se mi nechtělo. Nicméně, tak jsem hledal nějaký znamení, jestli mám nebo nemám jet. Pak jsem objevil nějaký, to nechci rozebírat, že mám jet. A tak jsme koupili letenku a nakonec nás jelo 7. Že nás bylo 7, já a 6 žen. Jsme jeli tady z Čech a byli jsme vlastně jako spíš poutníci, než že bychom tam předávali mi něco, nějakou moudrost. A bylo setkání, my jsme tam měli už o něco dřív, aby jsme se vlastně jako aklimatizovali, jednak časově, jednak na tu kulturu. A jeli jsme rovno do toho Teotihuacánu, že jsme nezůstávali v Mexico City, ale jeli jsme rovnou tam. Že jsme napřed první den jsme to objeli autem, ty památy, pyramidy, druhý den jsme to obešli pěšky, třetí den jsme šli do nich. A čtvrtý den byl ten první, kdy začalo to setkání. Kde jste tam bydleli? Domluvili nám bydlení v něco, co bylo nazvané Casa Ecologica, ekologický dům. Pán tam už 40 let buduje v tom městečku zahradu. Poblíž těch pyramid. Tam je městečko Teotihuacán. Takže dojdeš pěšky. Pěšky. A tam buduje, má tam 80 druhů rostlin, o který se jako stará, který rozmnožuje. Současně tam má plán toho Teotihuacánu, vysvětluje jednotlivé vrstvy a je to takový šaman. A bylo vás jako tam zajímavé. Takhle jako poutníků z Evropy víc? Nebo? Ne. Jenom vy? Z Evropy jenom jsme tam byli skupinka. My a byl tam jeden Francouz, který jede na kole přes Ameriku, ze severu na jich a zrovna tam byl. Tak toho jsme používali jako tlumočníka, protože nikdo z nás neuměl dobře španělsky. Jo. Tak toho jsme používali, že nám tlumočil. Takže takhle jsme se tam objevili. Bylo tam těch stařešinů, já nevím, 20-30, ale skoro jenom z Mexika. Kvůli covidu, měl dorazit ten Kenko, už byl na cestě, ale zjistili, že má propadlej pás a kvůli covidu mu novej neudělali. Jel nějaký stařešina kmene Hopi, ale když přijel k hranicím, tak mu zavolali, že doma se něco stalo, takže se zase vrátil. Takže nakonec ciziny tam byli jeden pár z Panamy, jeden pán z Peru a pak dva od jezera Titicaca, a nevím, jestli byli Bolivíci nebo Peruánci, a nás 7. A zbytek byli lidi z Mexika. A jak se má představit? Teda? Sedělo se tam někde nějak plošině do kruhu? Je to, když jsme tam přišli, to místo nebylo přímo v těch pyramidách, ale asi kilometr a půl od toho pěšky. A tam mají takový velký rituální místo. Později jsme objevili, že jsou tam nějaké velké jeskyně, ale ty jsme objevili až později vlastně. A mají tam pevný záchod, který fungoval. Je tam strom takový jako rituální, na který mají pověšený různý pytlíčky a dole pod ním je lebka bizona. A to je vlastně místo, kde dělají rituál tance slunci. Jako je ten hlavní rituál ideální z plánu. Mají tam velký konstrukce právě na ty potní chyše. A mají tam takový jako zastřešený pódium, zastřešený plachtama, jakoby šapito takový, hodně se jako bez těch stěn, jenom jako se vznášející. A může tam sedět takových, já nevím, 150 lidí pod tím a poslouchat toho, kdo od toho stromu tam takový výšnice jako může mluvit. Takže je to zavřený, teda, takže to sedějí ve stanu. Je tam střížka, ale je to otevřený. Jo. Takže takovýmhle místě. Bylo to na 5 dní a těch 5 dní vlastně mělo, ty první 4 dny byly každý věnovaný nějakému elementu, zemi, vodě, vzduchu, ohni. Teď jsem to asi řekl v jiném pořadí, než to bylo, začínali ohněm. Den byl element. A k tomu dělali, napřed bylo nějaké jako slavnostní zahájení, takový jako ceremoniální, kde ty jednotliví stařešinové tam zpívali, něco dělali. Byla tam taková ta hlavní ceremoniářka, která to celý vedla. To byla, myslím, že byla Máju. A mluvila tak jako hodně plameně. A to, co jsem, ono se to ještě sešlo tím, že bylo zrovna, loni bylo 500 letý výročí od dobití Tenochtitlánu Cortézem.
že vlastně dobytí Španělé dobili Aztéckou říši. Tak vlastně se to s tím spojilo. Mm-hmm. A ten proslov byl takový jako hodně bojovný, takový jako ty Guerreros a vzpomínala na Montezumu, na to. A byl takový jako zvláštní. A vám to celých 5 dní tlumočil ten Francouz? Vždycky někdo, ale jo. Nejčastěji ten Francouz. Mm-hmm. A něco jsem chytal já trošičku španělsky rozumím, špatně mluvím, ale trošičku rozumím. Jo. Takže něco jsem chytil já, něco chytil ten Francouz a něco jsme jenom vycítili z toho pole. Mm-hmm. Takže tím to začalo a pak byly postupné ceremonie. Ty ceremonie byly hodně silné a současně to pro nás bylo trošku divadlo. Protože v okamžiku, kdy úplně nerozumíš tomu, co se tam, co přesně oni dělají, co vyjadřují těma slovama, co vyjadřují tou muzikou, o čem zpívají, tak je to vlastně spíš kulturní představení. Ale postupně bylo cítit, že to má sílu. Postupně se to proměňovalo. A bylo tam pro mě několik momentů, které byly pro mě jakoby vlastně velký aha. Přivezl jsem tam o ty vlastně jakoby takový poselství nějaký. To největší, který vnímám, bylo, když byl druhý den, tak byl úplněk a najednou úplně mimo program říkali, uděláme potní chýši. Akorát, že tady u nás se dělají takový malý, se tam vyjde třeba 10-15 lidí. A tady to byl takový hangár, kam se vejde 80 lidí. Takže fakt jako obrovský oheň udělali, obrovský. Ty lidi tam mají něco na sobě? Jsou v nějakým... To záleží, záleží, v jaký tradici se to dělá. V některých tradicích tam chodí lidi nahatý, protože ono to má, někdy se tomu přikládá ten význam, že to je vlastně jako znovu zrození. Že to je jakoby lůno matky země, ze kterého se znova rodíš. Tady to v této tradici to bylo tak, že se tam muži chodili v šortkách a ženy v tričku a v kraťasech nebo v nějakých šatech. Hodně nás do toho vtáhli do té přípravy, vtáhli naše ženy do té přípravy, takže jim dali kytky a oni tam pak jako vevnitř dávali kytky. A byl tam zajímavý moment, kdy on na ně ten, kdo to ved, tak na ně začal mluvit španělsky a oni mu řekli, no my španělsky nerozumíme, zkuste nám to říct anglicky a on se na ně anglicky osopil, proč jezdí do Mexika, když nerozumí španělsky. Ale to bylo takové. Takže byla ta veliká potní chyše, když jsme tam vešli, bylo tam fakt asi 80 lidí. Kvůli toho hodně to hůčelo, hodně zpívali, hráli na buben, všechno bylo strašně nahlas. Pak i jedna z těch našich žen jako se jako našla odvahu a říkala, že byli jsme taky jako nějakou písničku a zpívali jsme Bože lásko. Ale to bylo takový to unilý, dlouhý, pomalý, nebo tam byl ten kontrast, to bylo hodně zajímavý. Druhý den přišli znova, že bude potní chýše, a to byla jako originálně na programu. A všichni říkali, už jsme byli včera, už nejdem, to stačí, přece ono je to takový pocení a to není to úplně to. A jsem tak říkal, nepůjdu. A když za mnou přišel po třetí někdo, hele pojď, je nás málo, pojď do potní chýše. Tak jsem mu slyšel, aha, po třetí mi říkají, že mám něco udělat, aha, tak já jdu. Tak jsem šel znova. A tohle bylo pro mě, ta druhá byla pro mě nesmírně důležitá, protože mi přinesla dvě velké poznání. První na začátku ten muž, který to vedl, vypadal trošku jako Lao Tzu. Jestli jsi viděl někdy v čínského starého mistra, Tao Te Ching, napsal Lao Tzu, starý mistr. Neví si, kdo to byl, ale jeho podoby zná. Je to takový ten Číňan hubenej, takový ty bílý dlouhý fousy. Tak takovej pán, ale Mexičan, Indián, takový ty toho dlouhýho fousa, fakt jako úplně Lao Tzu. Tak povídal o tom, co to ta potní chyše je. A říkal o tom, že je to tradice, kterou oni tam už 50 tisíc let dělají. Ale když přišli ty Španělé, takže ji předali Lakotům. A teď před nějakou 30-40 lety, 70 nebo něco víc, 50 let zpátky, si ji vlastně jako vzali zpátky a začali ji znova dělat. A tohle já jsem tam odjížděl těch s několika otázkama. A jedna z těch otázek byla, jak můžeme my tady jako vlastně navazovat na své staré tradice? Protože co je vlastně jako česká strana tradice? No, to se teď tak ptám. Je to křesťanství? Je to něco předtím? Jak se k tomu dostaneme, k tomu předtím? Je to keltský nebo je to slovanský? Jak to vlastně vypadalo? A tady vlastně on mi odpověděl. Můžeme to najít tak, že budeme hodně naslouchat dovnitř a současně se budeme inspirovat tím, co je okolo. Protože oni to možná předali... Ale každopádně teď si to vzali zpátky od Lakotu. Čili vzali tradici jiného národa, upravili ji na své podmínky a
a možná si současně rozpomněli, a to já nevím, a ani to nerozporuju a ani neříkám, že to tak je, já nevím. Prostě takhle to on vykládal. Rozpomněli jsme se na to, jak to bylo, inspirovaný tím, co nám vlastně jako Lakotové vrátili, a znova jsme začali používat potní chýše. A tady pro mě je v tomhle veliká inspirace, jak my můžeme vlastně navázat na svý, jak navázat na svý starý tradice. No takže budeme naslouchat dovnitř, budeme chodit tou krajinou, ptát se té krajiny a současně se budeme dívat okolo po světě. A ku příkladu, já jsem zjistil, že po celý severní polokouli jsou nějaký tradice typu toho potní chýše. To znamená nějaký Finové mají saunu, ruská baňa, turecký lázně, tady u nás jsou zdokumentovaný, že ve Skandinávii, že se něco podobného dělalo, u Keltů se něco podobného dělalo. Severoamerický indiáni mají v různých podobách tuhletu tradici tý potní chýše. Takže vlastně všude se nějakým způsobem pracuje s temnotou, horkem, párou a modlitbou. Že tam jsou ty kameny, který přinášejí to teplo, je tam velký potění. Je to vlastně skoro smrt, že vlastně se vystavuješ něčemu, když vlezeš do finské sauny, je tam těch 90-100 stupňů, kdybys tam byl dílek 20 minut, tak je po tobě. Čili jako vlastně dotek smrti, dotek nějakého znovuzrození, velký očisty a současně vlastně tě to úplně vygumuje. Že? Teď je vlastně zajímavý, že sauna teda je, má obrovský spirituální rozměr. Ano. A který se dneska ale stal normální běžnou konzumní radovánkou. Ty prostě jdeš do sauny. S kámošema. Vybavila se mi jedna věc, teď když mluvíš o tom koukat se vlastně pro inspiraci někam jinam. 2019 jsem jel z Moskvy do Vladivostoku vlakem a pak naspátek a někde před Chabarovskem jsem potkal ruskýho Honzu Býma v ženském podání. Vlastně paní taková jakby spirituálně založená, která mi tam začala. A teď já už nevím, jestli jsme spolu jeli den nebo dva, že tam seš ve vlaku vlastně dlouho. A máš přesně ten rozhovor africký na těch buždírkových křesílkách, tak mi vlastně vyprávěla o těchto těch věcech. A mně se tenkrát, taky to bylo obrovský aha, a trošku jsem zalitoval, že za komunismu vlastně v rámci toho slovanského společenství se obrovsky spolupracovalo. Ta spolupráce byla nařízená, hierarchická z vrchu, komoušská, že jo, spousta ideologie. Ale říkal jsem si, že tohle, kdyby se nám podařilo na tohle to navázat, už jenom díky té jazykové vlastně jako blízkosti, tak v té Sibiři, že ono hodně vyprávěla o tom, co se děje na Sibiři a o těch různých tradicích a co všechno vlastně objevíš přes jazyk. Kdy já vlastně v té ruštině jsem slyšel věci jako pro sebe. Úplně, že se ti otvírají oči. Tak to mě teď napadlo, jenom že já bych se... možná je to tím, že já tíhnu vlastně k Rusku, že z nějakých historických důvodů, ale že si myslím, že tam je takových věcí, který, určitě. O kterých my tady nemáme ponětí, který jsou tam jak na talíři. No. Jak tam? No na talíři. Je to obrovská země, je trošku složitý se k tomu dostat, musíš se k tomu propít, že jo, Rusko. Nevím, jestli ještě, možná někde jak kde, ale... Přijde mi to blížší ale je to než určitě. Finsko. Víš, třeba chci říct, určitě, jo, že určitě. Minimálně jazykově i mladší lidi, že kulturně, ta čeština ruština. No. Takže tohle je jedna z velkých vymů. Tradice je možný přejímat. Je potřeba to dělat velmi opatrně, s velkým porozuměním tomu, co se děje, nejlípe pod vedením těch, který ty tradice používají. Abys totiž našel to jádro. Protože když z toho uděláš finskou saunu v pojetí saunových ceremoniálů, jak se dneska dělají v těch komerčních saunách v obchodních centrech, nic proti, taky tam chodím, ale to ztratilo to jádro. Jasně. Jo? Zůstalo pocení, ale vytratilo se spiritualita. No děláš to pro potěšení, je to radovánka, že jo? Je to prostě, nebo pro přestal zdraví, toho být, přestal pocit, z toho být. No. A za slovo rituál se schovalo jakýsi předvádění foukání ručníkem. Ta opravdová spiritualita, to, že se tam, že ty extrémní situace, toho, že tě to vystavuje, ty vlastně jako extrémní teplotě, extrémní očistě, nevyužiješ k tomu, aby si současně očistil duši, je vlastně veliká škoda.
Ale no, takže to je to, že si nechytil to jádro. No a teď, takže jo, ta zpráva je, můžeme přijímat ty cizí, ale je potřeba najít, co je jádro ty cizí tradice. Protože teprve, když chytneš to jádro, tak chytneš to zásadní. No ale tam já musím vědět, ale že to je vůbec nějaká tradice, že to není jenom jako tak něco, co já jdu udělat pro tělo, anebo pro potěšení. Že si vybavuju, když jsem chodil do ruský báni a teď oni se tam mlátili těma březovýma větvičkama, teď všude prostě to listí a teď mají ty čepičky a ty vlastně jako nerozumíš vůbec tomu, proč to dělá, jenom se mlátěj a říkáš si, no tyjo, co to je. Nebo pak v těch, jak se to jmenuje, hamam, že jo, v Maroku třeba, že jo, že tam na tebe zaklekne chlapík, začne tě drhnout, tak vlastně mě tam vždycky chyběl tenhle ten rozměr, víš, že tam je něco jako hlubšího. Tak. Ale to je jenom o tom uvidět, že tam je účastnit se někde té tradice s někým, kdo ví, co tam je, kdo ti tím provede. A nejlíp mockrát. A potom máš šanci to nějak jako uchopit a přinést k sobě a upravit to pro své podmínky. Nevytratit to jádro, zjistit, co z toho všeho, co se tam děje, je balast, který je kulturní a který můžeš jako kulturně změnit, a co je jádro. Takže tohle je jedna z velkých věcí, kterou mi dala ta druhá potní chyše tam, že ano, můžeme jako hledat tradice a můžeme hledat tímhletím způsobem, že budeme jednak se rozpomínávat sobě a jednak, že se budeme inspirovat tím, co se děje po světě, a současně budeme hledat to jádro toho, co se děje po světě, a to budeme se snažit jako implantovat u nás tak, aby to odpovídalo naší kultuře. Takže a současně, že se to dá zvrtnout. A příkladem jsou ty sauny v obchodních centrech. Vím, že ty tohleto umíš velmi jasně vyjádřit a říct, proč my vlastně potřebujeme tradice. Když se tady bavíme o tom, že je potřeba je znovu objevit. Potřebujeme je proto, abychom nebyli ztraceni v prostoru. My vlastně tak, jak dneska žijeme, tak jsme vykořeněni. My jsme někdy 250 let zpátky jsme postupně ztratili Boha. Ještě předtím, někdy v renesanci, jsme Boha umístili někam na obláček. Přestal být součástí jako živýho prostoru, ale byl někde na nebesích daleko. Vys Sixtínská kaple, kde ten dědek takhle se namáhá, natahuje tu ruku, dole stojí ta pyramida, všichni natahují ruku nahoru, je tam škvíra. Takže tam někde jsme se utrhli, pak reformace a všechny tyhle ty husiti a všechny tyhle ty vlastně nás dál a dál utrhávali od toho spojení. Až jsme ho úplně ztratili. Spojení s čím? Spojení s vědomím toho, že je tady něco, co nás přesahuje a propojuje. Nemusíme tomu říkat Bůh, to je jenom jedno ze slov, který se proto používá, ale my jsme vlastně první velká kultura, která nevnímá plně to, že je propojená se všem ostatním. V tomhle tom jsme strašně zvláštní kultura, že my jsme vlastně my jsme utržení, tak jak je to v té Sixtinské kapli. My potom jako hrozně toužíme, ale vlastně jsme utržení. Možná to souvisí s písmem, možná to souvisí jako se spoustou věcí, ale každopádně jsme tam dospěli. Jsme utržení, pokud nám Bůh zůstal, tak je to jakási fikce jakéhosi kvazi policajta, který sedí někde na nebesích, buď se o nás nestará vůbec, na začátku jako to celý spustil a už se nestará, anebo jenom kontroluje, jestli děláme věci správně a seká nás, když děláme věci špatně. Tam je možná důležitý podotknout, že ta udrženost je důležitá pro ovládání, protože když člověka utrhneš, tak ho můžeš velmi snadno šoupnout doprava doleva podle toho, jak potřebuješ, což v křesťanství bylo důležitý a v kapitalismu je to ultra důležitý. Takže tohle je něco, proto potřebujeme vlastně jako najít tradice, které nám pomůžou prostřednictvím nějakých ceremonií, rituálů a vědomí toho, co děláme, nás vrátit zpátky do toho spojení se vším. Do uvědomění, že jsme všichni navzájem spojení, že jsme spojení na materiální rovině, ale i na těch jiných rovinách. Ale my si neuvědomujeme ani tu materiální a přitom je úplně evidentní. Tady máš sešit. Aby ten sešit tady mohl být, tak se muselo spojit vlastně nekonečné množství lidí, který museli něco udělat, aby ten sešit tady mohl být. Muselo to někdo jako vyrobit v nějaký továrně, dopravit, fakturovat. Předtím to někde byly nějaký stromy, že jo, muselo se to. Takže je to vlastně souhra přírody a lidí. Tam,
cokoliv, co tady máme, cokoliv, tady tyhle věci, knížky, všechno je souhra přírody a lidí, nekonečné množství, aby vůbec jako něco vzniklo. A jenom na materiální rovině. No, je snadný, že my to nevidíme, neuvědomujeme si to. Helena Norberg Hodge, který jsme vydali knížku Naše budoucnost je lokální, tak ta hezky mluví o tom, že je to, jakoby se nám prodloužila ruka. Takže my už vlastně nevidíme, jako to bylo v té pohádce, že tam byl no, most, myslím, že jo. No. Tak, nebo Saxána měla vlastně dlouhou ruku. No. A mluví o, jak ona tomu říká, dronová ekonomika. Víš, že vlastně valná většina, možná nebudu lhát, řeknu valná většina věcí, kterýma jsme obklopený, tak vznikají někde vlastně i mimo naše území, někde pryč. A ty tím pádem jsi úplně od toho odřízlej. Nevíš z čeho, za jakých podmínek to prostě kdo vyrobil. A že vlastně ten recept, který ona předkládá, je vlastně lokalizace. Ty když budeš vědět, že tady vlastně to někdo vyrobil ze sousedství, chodíš kolem něj, prostě kolem jeho řemeslný dílny, kolem jeho krámku, tak prostě k tomu máš úplně jiný vztah, než k něčemu, co ti přiveze donášková služba, co jsi objednal předtím na internetu. Určitě, ale já vnímám, že to je ještě hlubší, že to jde ještě jako o tu rovinu dál, že tohle je jenom to, jako to spojení jakoby horizontální, materiální, který je jednoznačně a současně jako je to spojení, který je jakoby vertikální. Že jsme spojení se svýma předkama velmi neuvěřitelným, hlubokým způsobem. Jsme spojení se stromama, který vydechují to, co my nadechujeme, a oni nadechují to, co my vydechujeme. Že bez sebe navzájem bychom nemohli žít. Čili jako těch spojení je tady plno. A tohle vlastně nás vrací, ty tradice, rituály nás vracejí k tomu spojení, že nás vracejí k tomu uvědomění, kdo jsme, odkud pocházíme a jak jsme spojení s tím vším okolo, aby jsme nebyli sirotci. Vlastně západní kultura je kultura sirotku. To je hezký. Teď ty jsi mohli na pauzu, pocítit si to. A možná tohle je na ještě na jiný vlastně rozhovory, ale jako by ten úbr nebo ultra motiv je to, že matka zhruba do té renesance nebo matka země bývala matkou. Že jo? A to bylo vlastně z pohledu křesťanství a kapitalismu třeba změnit. Z pohledu kapitalismu tam je to hezky pochopitelný, že matku ty neznásilníš, matku nevyrubeš, matku nevytěžíš. Že jo? Takže se to muselo změnit tak, že my dneska vlastně zemi chápeme jako zdroj, z kterého si můžeme brát, případně odpadkový koš, kam můžeme cokoliv nasypat. A my se tady teď bavíme vlastně o tom, jak se vrátit někde k tomu, že vnímáme, že je to nějakým způsobem živá bytost. Matka, z který jsme vlastně zešli a všichni jsme s ní spojení. A když tohle nebudeme vnímat a nebudeme to ctít a respektovat, tak jako nás to zahubí. Že? A to je velice jednoduchý. A proto já jezdím těm domorodým kulturám, protože oni to nějakým způsobem ještě mají. No a to je vlastně silná zpráva, kterou já jsem zaslech při tom loňském kopu v Glasgow. Taky nevím, jestli jsme o tom už nemluvili, ale že jak vlastně děti začaly nás upozorňovat na to, že vlastně se něco děje, tak já víc a víc slyším, že pokud máme vlastně zastavit tu zkázu, tak budeme muset zákonitě začít poslouchat ty domorodé kultury, které vlastně z celých těch miliard lidí, kteří tady tu planetu obývají, tak oni jsou ještě napojení na tu přírodu, matku. Částečně. Do nějaký míry, že jo? Tak všichni taky, že těch 500 let tady, jako to je dlouho. Více jak 500 let. Ono to už to je dlouho, ale já se vrátím k tomu setkání. Takže první věm z té potní chýše velké je, ano, můžeme přebírat cizí kultury, cizí tradice, nesmíme ztratit to jádro. A pak si to můžeme uspůsobit. Takže to byl jeden první velký věm. A pak druhý. Obvykle se to dělá tak, že když je to menší, tak jak se to dělá u nás, nebo jak to běžně dělají ty indiáni splání, tak ta potní chyše je relativně malá a pokryje se dekama, tak aby tam byla úplná tma vevnitř. Jediné, co tam svítí, jsou ty rozžavené kameny. A ty, když zasnou, když zčernají, tak je tam tma. A tady tenhle ten obrovský byl zakrytý jenom plachtou, jako vlastně velkou igelitovou plachtou, takovou tu, co se prodává v obě, že jo, ty velké plachty. Tak takovou plachtou to bylo zakrytý. Jedna byla černá a jedna modrá. A pod tou modrou ještě měla dírky. Takže když jsem vlez dovnitř, tak jednak tam bylo trochu vidět a jednak tam takhle jako byly, jak kdyby hvězdná obloha. A tam mi přišel vlastně, musel jsem tam jít podruhý, aby mi to došlo.
A když jsem po druhý vylejzal, tak najednou mi to došlo. Říkám, že já vidím. Já jsem potní chýš, já jsem obsolán, asi 80. A vždycky tam byla tma. A najednou je tam vidět. A tohle byl pro mě jako veliký věm. Aha, v lůně Matky Země, v té temnotě už je vidět. Už tam svítí světla, už tam svítí hvězdy. A opravdu možná už se děje to, jak ty hopy mluví o šestém slunci. Že přichází doba šestého slunce, ve kterém bude vidět. Že teď byla nějaká pátý prostě epocha kdy nám ty věci začnou docházet. Slunce se proměňuje, oni to vnímají tím, jak jsou schopní přenášet informace z generace na generaci, mnohem efektivněji než my. Tak tomu se ještě vrátím. Tak oni vlastně jako mluví o tom, že skončila doba pátého slunce, která byla temná, doba temnota, a doba šestého slunce je doba, kdy už začne být vidět, kdy už je pološero. A ty potní tíše už to bylo. Takže já z té potní tíše jsem si odnes jakoby dva veliký věmy. První, můžeme přebírat tradice, můžeme se inspirovat, ale nesmíme ztratit jádro. A současně to přebírá velmi opatrně a velmi pomalu, protože se tam pracuje s nějakýma velkýma energiema a s něčím, co musím napřed jako prožít, poznat, dřív než si můžu dovolit to nějak jako měnit. A druhý je, že už je fakt vidět. Že ta společnost už se dostala do nového stádia, kde už je to trochu jinak. A já to vidím všude u nás, že už se to proměňuje. Že i lidi, kteří ještě nedávna byli opravdu jako tvrdě hmotní a tvrdě biznisoví, tak najednou začínají vnímat, že tady něco je. Začínají chodit do přírody. Začínáme se k té přírodě znova nějakým způsobem vracet. Některý na čtyřkolkách, ale... Ty jsi ale možná dobrý barometr tím co děláš, že vlastně na tobě, a už to děláš leta, tak na tobě můžeme pozorovat, jaký lidi vlastně k tobě chodí. To je pravda. Mě. Hele, ale mě ti tady napadly u toho dvě věci, že jako skvělý, přebírejme opatrně pomalu, říkáš, a začíná být vidět. Tak opatrně pomalu ze všech stran vlastně slyšíš z vědecký komunity, že vlastně dveře se zavírají a máme vlastně pár let na to, aby jsme učinili zásadní systémové změny. Jo, tak tam já, když slyším opatrně pomalu a pak cítím ten tlak od vědců, tak si říkám, ježiš, co s tím? To je přesně výraz toho, jak žijem. Ta škvíra je takhle malinká, pojďme, teď něco, jako, na té pyramidě si tam stoupne ještě jeden a už se spojíme. Prdlačky. Ta díra je systémová. Takže nepomůže, jestli tam stoupne ještě jeden. Tlak na to, začneme jako se strachovat. Umřem, jako zkáza. Tak co, viděl jsi Don't Look Up? K zemi hleď? Tak se vzniknou dva tábory. Jedni budou říkat, zabije nás to. A druhý začnou říkat, koukej se na zemi, tam není. To tež udělal teďko ten virus. Úplně stejný. Jestli to chceme chytit, jestli chceme tu změnu udělat, tak nesmíme pospíchat. Protože když budeme pospíchat, tak nám unikne to, co je podstatné. No jasný. A pak musíme teda počítat s tím, že hodně lidí vymře, budou tady obrovský sociální vlastně jako nepokoje. Nemaluj černý scénáře. No ale to jako je relativně evidentní, ale jakože z vesmírného pohledu, když se na to mrkneš, tak ono se to nějak jako rešafluje a pojede to dál, to mu rozumím. Určitě je nějaká proměna. A já jsem velký optimista v tom, že ta proměna projde a projde, když nebudeme spěchat. Když budeme opravdu... Když se spěchá, tak je to blbě, no. To je když budeme naslouchat... Když spěcháš, tak nic neslyšíš. Fantastický dokument. 2021, rok, kdy se Země změnila. Je to na... Nebo tak nějak se to jmenuje. Je to na Apple TV. A je to dokument, který natočili lidi, kteří snímají divokou přírodu. Jo. Dokumentaristi. To bylo o Attenborough, ne? Attenborough tam taky mluví, ale myslím si, že on není ten, kdo zatím stál. A myslím, že jsem to viděl. A tam jsou příběhy ukázané, co se stalo, když jsme se stáhli do těch lockdownů. Velryby najednou začaly. Velryby a tučňáci a tak to všechno. A stačilo takhle málo, kdy jsme zastavili. Či udělali jsme ten opak. Jo. Přestali jsme křičet. Honem, oxid, musíme honem, musíme něco udělat. To dává smysl. A my jsme se jenom zastavili. A příroda najednou. A bylo to. Tak ono tohle bude podobný. Když si dovolíme zastavit v tom šíleném tlaku, jako že teď teda na nás ta kometa spadne, a začneme vnímat to, co opravdu je, začneme
vnímat právě třeba ty domorodé kultury, které nikam nespěchají, tak u nich už třeba část těch návodů máme. Stačí jenom to přečíst. A dostávám se k třetímu pochopení, že to přečíst bude obrovsky těžký. A když jsem je pozoroval, tak jsem vlastně na nich uviděl dvě věci. Za prvý, že dělají rituály, kterým je pro mě velmi těžký porozumět, protože nerozumím tomu, co přesně ten rituál znamená. Když si tady v Čechách nás Šelot učil nějaký astecký tance a vysvětloval postupně, co znamená jednotlivý kroky. Že když takhle ťukneš na zem, tak otvíráš zemi. Když pak takhle uděláš, zasazuješ tam zrníčko kukuřice, pak ho vytáhneš ze země, pak ono takhle jako roste. Když se na to díváš zvenku, tak je to tanec. Bouchnul nohou, teď ji zvednul, teď zamával rukama. A když to s nima děláš a nevíš tohleto, tak jako napodobuješ pohyby, napodobuješ píseň a vlastně ti uniká obsah. To je jako já s těma báňama tak, a mama. No. Takže uniká ti ten obsah. Takže tohle je jeden veliký těžký krok, je to, že tím, že ty kultury jsou jiný a hlavně jsou orální, nezapisujou ty věci a povídají, tak jako je navnímat zpětně, je složitá práce setkávat se postupně dlouho spolu, být na tom rozhraní a vnímat a vnímat a říkat a říkat a vnímat a říkat a postupně takhle se to dá přenést. Takže to je jedno, co jsem tam uviděl. A druhý, co jsem uviděl, že ty kultury vlastně znova povstávají. Ale speciálně ty mexický jsou dneska vlastně v jakýmsi národním obrození. Takže taky oni jsou velmi silní sami v sobě už. Ale ještě nejsou silní na tom udělat něco jako syntézu. Protože syntéza je zatím ohrožuje. Syntéza zatím, v jakém smyslu? Jedna z tradic, kterou jsme objevili, kterou tady v Čechách reprezentuje právě Ivo Musil, tak mluví o tradici Twisted Hair, to je COP. A tam se v té tradici se taková, jako se povídá, že někdy kolem roku 1200 bylo velké setkání někde v Oregonu nebo kde, dokonce tam snad byli jako i lidi z Evropy, nějaký vikingové, který věděli, měli předpovědi, že přichází ta doba temna, to páté slunce, a že je potřeba zachovat ty staré tradice. A aby se zachovaly, takže je potřeba dát k sobě a vytvořit, že každá ta tradice je jakoby jeden vlas, jo, a vytvořit COP. Jo. A když ti v COPu jeden vlas upadne, tak ten COP pořád drží. Něco jako svatopluk, když měl ty tři pruty. Takže vlastně, a tady tomu já říkám ta syntéza, že se ty věci dají k sobě, ne úplně smíchají, ale každá zůstane sama o sobě, ale dají se k sobě, navzájem se podržej. A tím my vlastně máme šanci najít jakousi novou tradici, syntetickou, která se bude inspirovat v těch jednotlivých. A současně New Age ukazuje, jak to nemá být. Že to je jako jenom vyzobat poklady, teď takhle jako zamixovat a prodat. O tom to není. Je to o tom opravdu hledat to jádro. To jádro, který je společný. A aby se mohlo najít, tak si musí ty lidi setkat spolu. A musí překonat jazykovou bariéru, rituální bariéru, takovou tu uvědomovací bariéru, protože každá ta kultura se jinak uvědomuje svět. Takže tohle to všechno a tohle je ta veliká, těžká práce, co dá dohromady. Takže vlastně na to mi došlo, když mám tu vizi, že tady má vzniknout jakoby ty otevřené dveře, tak mi došlo vlastně jak obrovský úkol, tím jsme si jakoby před sebe postavili, protože ono to není jenom o tom, přijedou sem, teď si tady sedneme do kruhu a oni tady udělají tři ceremonie a zase pojedou domů. To je málo. My musíme vlastně vytvořit prostředí, který bude dlouhodobý, ve kterém bude docházet k té postupné interakci mezi sebou a budeme tam i my. A naší úlohou je tomu porozumět. Zase ta tradice Twisted Hair pro každou rasu vnímá nějaký jako její primární úkol a primární úkol bílé rasy je porozumět. Aha, to je dobrý. To je porozumět tomu, co se vlastně děje. Jedni se pečou o vodu, další pečou o oheň, další o ducha a naší úlohou je porozumět. Honzo, a prosím tě, mě zajímá praktická aplikace teďka. Ty jsi teda něco jako teď bílou analytickou myslí se budu ptát, jo? něco jako národní koordinátor teda.
toho, co tady od... to je hezký slovo, ale... No ne, něco takového. Mě spíš zajímá teď, jestli to správně chápu, tak je tady nějaká tradice vykopnutá bratrem toho Tecumseha, která se nějak vytratila, na to Peruánec Kenko navázal. Zajímá mě, jestli tyhle ty lidi panamerický jsou nějak zorganizovaný, jestli mají nějakou facebookovou skupinu, jestli mají nějakého koordinátora, který to mají taky. To mají taky. A teďka, jak moc ty víš... Ten hlavní koordinátor je Kenko. A jestli je teda napříč planetou, jestli ty máš informace o tom, že vznikají tyhle ty skupinky, jako tady slyším, vzniká kolem tebe, nebo kolem tvých kamarádů. Vznikají po celé planetě, protože je to právě ty proroctví, oni vlastně se naplňují. Jo? Už dneska ty národy kondora a orla se hodně propojují. Tibetani mají proroctví, že když se tibetský buddhismus rozšíří napříč celou planetou, přijde jako velká proměna se smrtí 14 Dalai Lamy, což teď někdy se stane, protože už je to hodně starý pán. V aboriginech tam vlastně jako vzniká hnutí Morning Star, ranní hvězda, Venuše. Morning Star is rising up. Že už jako se zvedá ranní hvězda. Že ono to opravdu po celé planetě se začíná tohleto podhoubí zvedat. Opravdu ty proroctví jako mluví o téhle doby. Teď jsem nedávno četl proroctví Hopi, kde mluvili o tom viru, že to je to, na co se čekalo. To je ta kačína, která přijde, která přinese tu zkázu, za ní přijde druhá, která přinese jako jinou zkázu. A to je ten bod, ze kterého se odrážíme nahoru. A ten lockdown je pro mě to, co se nám stalo, a to, co je v tom dokumentu, je pro mě jako ukázáním toho, že to opravdu tak funguje. Jasně. Že to nejsou jenom nějaké řeči nějakého starého dětka někde z Ameriky, který tam někde si něco vymyslel, ale dokumentaristi, bílí lidi s technikou zdokumentovali, co ta příroda udělala. Že opravdu, jako, když my jsme zastavili, chvilku jsme ji nechali na pokoji, tak ona takhle jako se nadechla. Já jsem to viděl u nás v krajině, viděl jsem, jak se za 2 týdny vyčistil vzduch a za 3 týdny se vyčistila voda. Tím, že po té krajině skoro denně chodím, tak jsem to viděl. A tohle je ono. Takže vlastně vzniká to všude, vzniká to i u nás, já zdaleka nejsem jediný, Alope není jediný, vzniká tady spoustu takovýchhlech, já je postupně začínám vnímat. A to, co se snažím, a to jsme dělali třeba teď tuhle sobotu, že se snažím ty lidi volat. A ještě je dobrý, že jsem to neudělal já, ale udělali to kolegyně, kterým vlastně přišlo ten velký impuls. Pojďme svolat lidi, kteří drží nějaké místo tady v Čechách, a pojďme si sednout do kruhu a pojďme zkoumat. Bylo to zajímavý, složitý, já jsem si tam ověřil, že opravdu jako to těžký, protože jeden pracuje tak, že vkládá kameny do země, druhý pracuje tak, že dělá nějaké modlitby, třetí pracuje tak, že chodí po té krajině a naciťuje. Každý to dělá trochu jinak, každý používá jiný slovník, a to jsme Češi. A rozumíme si v češtině. Čili jak je to složitý s těma jinýma. Jsme všichni zhruba ze stejného kulturního rámce, takže jakoby rozumíme. A přesto je to složitý. Možná, možná o tom nevím nic, ale vybavuju si jeden můj americký kamarád, který prožil léta vlastně v Čechách, mě vždycky upozorňoval na to, jak moc je tady, jak jsme vykořeněný a vlastně odtržený od nějaký jako jedný institucionální víry, na rozdíl třeba od Poláků a jiných národů tady v Evropě. Tak vlastně ujíždíme hodně do New Age a různých ezoterických vlastně do buddhismu. Je tady prostě toho, je tady myšmaš vlastně různých spirituálních tradic a různých prostě technik a modelů. Tak jestli třeba to nepřispívá k našemu vlastně zmatení trošku a ke zmatení a současně to přispívá k tomu, že jsme ale otevřený tomu jinému. Právě, no, to je naše výhoda. Takže já vnímám, že po světě jsou asi 3 nebo 4 takové jako kadluby, kde se to takhle míchá. Čechy a Praha speciálně, San Francisco, New York, Adelaide, jsou takové místa, kde vlastně dochází k Berlín částečně. Kde dochází vlastně takovýhle jako velikému prolnutí, kde je to fakt jako kadlub.
kde se takhle jako zamíchalo úplně všechno. Slovo? To je někde ze staré češtiny, to je místo, kde se to hněte. Aha. Kadlub. Kadlub. Tady se to hněte. Tady vzniká jako to kvasný, hodně silně promíchaný těsto. V Praze najdeš, když potom půjdeš, tak tady najdeš mistry první úrovně, to znamená ty který patří tam na to místo, a teď z nějakého důvodu žijou tady, šalot, je ukázkou vlastně jako mistra první tradice, který od někud přiváží nějakou tradici, že je tady částečně. A mistry druhé tradice, to znamená Češi, který ty první vychovali, ale vychovali do té úrovně, že jsou uznaní jako mistři. Příklad, chodil jsem cvičit tajči k Radkovi Kolářovi, který je uznaný jako 20. mistr Liny. Takže v Praze najdeš, když si vybereš libovolný směr spirituality, tak v Praze najdeš mistra první nebo druhý kategorie. Aha. Opravdu mistra. Ne, že jsou to nějaký lidi, kteří si přečetli knížku a teď o tom povídají. Ale opravdu najdeš mistra. Uznanýho tou tradicí. Uznanýho tradicí nebo sebeprozřelýho, ale tak jako, že fakt je na té mistrovské rovině. A můžeš si vybrat libovolný směr a ty všichni tady jsou. Rozumím. Jsou v tom poli. Že on to pole vlastně jakoby kvasí. Na první pohled to vypadá jako naprostý zmatení. A vypadá to jako, že lidi přeskakují ze semináře na seminář. A hodně to tak je. A současně v tom kadlubu jako někde se ale rodí něco novýho. Právě ta nová syntéza někde tady vzniká. Ta nová, moderní, když řeknu to slovo, moderní spiritualita 21. století, toho 6. slunce, která nás vede do té doby, která tady není. Zase jedna z těch věcí, kterou zase jsem slyšel, říkal to jeden z, myslím, že to byl Lakota, tak říkal, že vlastně i pro ty domorodý stařešiny je nová doba. Že oni zažívají něco, co tady ještě nikdy nebylo. Jo. Takže i oni vlastně jsou ztracení. Oni umí přes svý předky, přes ancestors, se dokážou dostat jako k tomu, co bylo. Ale to, co přichází, je pro ně taky nový. Takže i oni se učejí. To je vlastně jako další zpráva, kterou já vlastně si od nich nebyla na tomhle setkání, já už ji postupně sbírám díl, že i oni se učí něco nového. Čili oni taky cítí tu syntézu, proto ten Kenko to svolal. Protože taky cítí tu potřebu toho nového kruhu, nového copu. Že se znova utká cop těch starých tradic, pozměněných po těch 500 letech, nebo 800, nebo kolik to je, pozměněných, znova utká cop. A z toho copu vytěžit vlastně novou silnou mízu, o kterou se můžeme opřít. Takže to je něco, co cítím, rozumím, že tady jako roste. Jedna nebo možná dvě mikrootázky na závěr. Jo. Když bych se pokusil, o čem my si to vlastně povídáme? My si povídáme o znovu napojení se, a když bych se, chci se vyhnout podstatným jménům typu spiritualita nebo obecně podstatným jménům, za kterým má každý nějaký svůj význam, tak se bavíme o tom, jak se znovu napojit na sebe jeden, na druhý a na přírodu. Je to tak, nebo na přírodu a na to, na přírodu a na to, co je esencí toho všeho. Nás, přírody. Jo. A ta otázka teda zní, pokud by běžný člověk se o tomhle tom chtěl dozvědět víc a případně se i zapojit do toho znovu napojování se na zemi, jeden na druhýho i na sebe sama. Co bys měl za radu? Jak na to? Když tak jako chodím s lidma, tak pozoruju, že nejlíp to funguje, když se napojíme na přírodu. Že to je vlastně přes tu přírodu je nejlepší cesta, jak se napojit na sebe. Dovolit si být v přírodě několik dní, ideálně bez map, bez mobilů, bez nějakých jako připravených věcí. A opravdu jenom jako chodit tou krajinou. A chodit s tím, že se dívám, že pozoruju tu krajinu a pozoruju, jak odpovídá stopování, o čem jsme se bavili minule, jak jako koresponduje s tím, co se děje ve mně. A tohle, a pozorovat, co se děje se mnou při tom. Pozorovat, co mi rozbuší srdce. Pozorovat, co mi dělá dobře. Pozorovat, co mi nedělá dobře. Bejt hodně v těle.
Já vedu meditace, učím, jako, ale ono je to trošku jako utíkání, když to neuchopíš dobře, tak je to trošku nějaký útěk někam, nějaký bypass k něčemu, k jakýsi těm sférám ideí řeckým, že jo, jak to ty měli ten Sokrates a před ním, teď mi padlo jméno. Ale naopak, jako jít do těla a jít do toho, opravdu do toho propojení, tak jako, že se budu dotýkat, že budu vidět, budu čichat, budu poslouchat. Super, rozumím. Chodit do krajiny s tímhle tím záměrem. Není to o tom, kolik ujdu kilometrů, není to o tom, kolik všech míst jsem navštívil, není to o tom, kde získám turistickou známku. Jo. Je to o tom, že v té krajině budu. Mm-hmm. A tohle je podle mě ta nejlepší cesta, jak se napojit na sebe. Protože jedna z věcí, kterou vidím, je, že není možný to získat tak, že mi to někdo druhý dá. Mm-hmm. Že to musím jako prioritně, jako sám se sebou se můžu spojit jenom já sám. Nikdy jiný se za mě nemůže sám se mnou spojit. Já vidím, může mi pomoct, může mě inspirovat, ale musím to udělat sám. Já vidím ještě druhou cestu a o tom bych mluvil příště. A to je tvořivá práce, kdy se napojuju na sebe. A myslím si, že i v tom případě tělo k nám promlouvá vlastně jako obrovsky, jenom ho začít slyšet. Čas vypršel, děkuju. Já děkuju, jsme toho pomenovali plno a jsem rád, že jsme mohli se toho dotknout a současně ne, takže jsme v tom zůstali ponoření, že jsme se mohli podívat na ten nadhled, co to vlastně jako bylo, protože na jednu stranu to bylo trošku jenom... Pro mě tohle je přesně jako typ rozhovoru, který vlastně jako mám otevřenou pusu a naslouchám. Občas ji vůbec nerozumím, jenom kejvu. A najednou zazní po 40 minutách vlastně silná myšlenka, kvůli který stálo za to vlastně si k tomu sednout. A myslím si, že to je jeden z takových těch jako rozhovorů, který bychom měli víc. No. Jo, já na takový typ rozhovoru se moc těším. No. A těším se na práci, protože práce je opravdu něco zásadní, protože to je ten způsob, jak sníme, jak jsme o tom mluvil minule, to snění, tak součástí toho snění je, že to tvořím, že něco materiálního, fyzického dělám. A to je práce. Že? A je že my jsme, ono to je vlastně součást toho odpojení, že jo, a práce je něco, od čeho jsme odpojení, práce pro většinu z nás je zaměstnání, neboli obživa, a je to úplně jako by z toho vyplývá takových věcí. Třeba dneska vlastně, když jsem přemýšlel, říkal, pojďme třeba možná na tu práci. A došlo ti mně, že vlastně i architektura vyplývá z toho, jak pracujeme. Jo. Protože nepracujeme, ale hákujeme, tak pracujeme. No, já se do toho nebudu radši pouštět, protože to téma je obrovský, ale i proto vznikají tyhle ty nocležní ghetta, kde ty dneska vlastně jsi tady u nás. Protože pracovní příležitosti v místě bydliště už nejsou, jsou nějaký velký centralizovaný místa, kam se dojíždí. Covid nám ukázal, že i tohle umíme změnit. Už se zase pracuje doma. Sice podivně. Ale tak je to třeba takový hezký mezistupeň. Už jsme se zase covid byla taková šance, která nám tak moc ukázala, jak to vlastně umíme. Trošku mě píchlo v břiše, jak jsi řekl, byla. Že já jsem taky, od začátku jsem si přál, aby to byla šance, aby jsme něco zahlídli. A otázka, co jsme zahlídli. Ale už tam signalizuje Týnka, budeme se končit. Jo. Tak děkuju. Já děkuju a těším se příště. Budeme se těšit na příště. Přesně. Dík.